Cheers. Na tvoje. Čaj už nebude být. Už bude načajovaný. Ať nám stojí. No. To je. Ty vole. Umíráš za ani přáníčko. Co? Dobrý? Ježiš, já to nahrávám, to tam bude slyšet. Ježišmarja. Takže přátelé, co to máme, Petře? Tohle je absintová fontánka a je vidět, že z toho máš radost. Mám z toho hroznou radost, jsem si to koupil 3 dny zpátky, že jsi ještě druhý člověk, s kterým to budu tady konzumovat. A tohle je absint. Nealko. Nealko, product placement od mého velmi dobrého kamaráda Martina Šupánka, který srdcař, každou tu lahev destiluje sám a za mě dělá jeden z nejlepších absintů jakoby na světě vůbec. A je to naprosto epický. Petře, kam jedeme? Do Boršic! A co tam budeme dělat? Pít absint! Petře, co se tady děje? Právě pijeme absint a teď se bude degustovat. Pavle, co se bude degustovat? Sabayone. To neumím vyslovit. Já jsem teď o tom člověku slyšel asi 4x za poslední 3 dny. A kamarád mi o tom vyprávěl, že oni jako se snažili ten biznis dělat tak jako rodině, jo? Uh-huh. A že tam měli nějaký úplný crash, že vyhořeli. Jakoby po psychické stránce, že to jako nedávalo. To se stalo bratrovi od Martina. No. A samozřejmě je to přesně tak, že když jsi srdcář a prostě daří se ti, tak pak makáš prostě 12-14 hodin denně a vyhoříš. A může se ti to jakoby projevit na zdraví. Takže Je to Martin psal jakoby článek na blog a víceméně všichni bychom se to měli vzít po naučení, že jako i když tě něco baví, tak je potřeba počívat rád občas dovolenou. Ale zpátky k absintu. Takže absint má 80% a je to vlastně jako šťáva, která je potřeba rozředit. Takže nepijte absint čistý, protože to je úplná blbost. A nepijte takový ty absinty, takový ty starý, který jsme si kupovali, když nám bylo 16, protože to mělo největší poměr cena výkon, tak úplně nejmo. Tohle... My jsme chlastali Alpu v 8. No, tak to je prostě jako český absint, ne? Tak, přesně. Myslím, že by se to dalo takhle rozkapat. No. A právě ty do toho, do ty fontánky dáš vodu s ledem, postupně to rozkapeš, jakoby 1:2, 1:3. Takže vlastně to není až tak silný, má tam třeba 20-25%. No a hlavně jsi hydratovaný, což je fajn. Nejvíc hydratovaný a ten stav toho absintu, jako to je největší rozdíl. Když jsme si dali třeba 5 vodek, tak jsi úplně jako gumovej, takový jako down. No, když dáš 5 piv, tak to je asi jako sedativu. Když tak absint, alkohol je ale sedativu obecně. No, ale ten absint vlastně má v sobě ten tujon, což je látka, která ve výsledku jsi střízlivější, než byl na začátku. To je zítrocela? Z pelinku. Z pelinku. Pelinek a míst puškvorec. Myslím, že v tomhle puškvorec taky. Takže budeš jako dobrý pak, jo? Ty taky. Takže to prostě, ne, moment, takže jenom jednu krátkou otázku, takže to prostě mastí jinak. Mastí to úplně jinak, protože to byly ty prokletí básnici, že jo? Protože jako jsi daleko kreativnější a ten stav, my třeba to pijeme jako v našem Eccentric Club, což je soukromý klub tady v Praze, tajnej. Absintový klub. A víceméně všechny ty diskuze o tom absintu jsou daleko jako míň egoistický než po těch jiných alkoholech. Že opravdu ti to dodá takový jako nadhled, soustředěnost. A já z nějakého důvodu jsem se to naučil pít a právě tím ještě, že se znám s Martinem, ze kterým občas jedeme k němu do té destilérky a on sbírá třeba starý absint, takže jsme pili třeba absint z roku 1798, první vyráběný, 220 let starý, tak vlastně to už mám takový vztah, že to je prostě... To hrozně krásně voní. Jo. Kdy už to přestaneme ředit? Hele, někde tak tady u toho. OK. Chceš zrychlit? No já až to přestaneme ředit, tak se začnu zase soustředit na náš rozhovor. Ale my jsme se vlastně o tom vzdělání bavili, jako o tom vzdělání bychom se mohli bavit. Vzdělání, že se vzděláme? O tom vzdělání bychom mohli hovořit strašně dlouho, protože, nebo takhle. Let me ask you this. Yeah. What needs to be changed here in the Czech Republic when it comes to education? Like everything? Like I'm listening to... Should it be a revolution instead of evolution? I think so. Like, I'm listening to audiobook, which is from Čapek and Masaryk. It's a like 100 years old podcast. What? Like deep talks. The original version. Yeah, the original version. Čapek and Masaryk. And Masaryk is discussing like schools and how to improve them. And you really see that nothing changed.
in those 100 years. Yeah. So it's really fucked up, and I think it's about like bigger revolution, like focusing more on skills than facts. Like if you have a Wikipedia in your pocket, you don't need to remember like when Mr. Jan Hus was killed or something, but you need to like, you need like presentation skills, you need critical thinking, you need to learn new things. Like I call those like meta skills, like learning how to learn, for example, and so on. So, and those are skills for 21st century, and schools, they don't have those subjects. So I really believe that at the beginning we should like deploy only only one subject that can be like skills for 21st century. Only, I don't know, one hour weekly, keep the rest. And this one subject can be what is called in economy nudging, like small detail, but with a huge impact. So how to nudge the school system, for me, it's to have one subject. And my idea is that this subject should be like online, like for example, hire COVID and ask him to like do, I don't know, presentation about critical thinking, and have to make it just to make it appealing, to make it like that concept of entertainment, like funny but with like high potential of delivery, the content, the value. Do toho stereotypu ke všem učitelkám a těch jejich super vtipům. Rýmy tady z krátkýho rukávu sypu. Tento sekelek mačetou. And the teacher can be just the one who pushed the play button. And then after like 12, I don't know, 10 talks is 18 minutes, so let's do it like 12, 15, 16 minutes, and then the teacher should like facilitate the discussion. Like how you can use those skills, like how you can use those ideas in your life, and so on. So. But this doesn't sound like cheers, anything. Bro. Cheers. Yeah. A tvoje. Ciao. A nám stojí. To je. Ty vole. Univerzální přáníčko. Co? Dobrý? Já jsem to asi nikdy takhle nebyl, jo? No. Já jsem to vždycky pil, když už jsem byl moc zdrbaný, když už se jako hecovali. S tím neměl ani společným, že? Protože ten absent, který spil, tak pravděpodobně jakoby vůbec ani nebyl z těch bylenek, byl to nějaký jako... Shit. Mm-hmm. Já teda svičil do češtiny, to nezní jako něco extrémně jako nereálního, to, co ty tady popisuješ teda. No právě, a o tom to je, jo? Jakože, my jsme mohli... Kde je ministr školství? Tu jo, nevím. Já víš, jak ne. Tak za ním zajdem. Ne, jakoby, ne, říkám, že prostě na tom nic není, ne, tak... Jo, jako, já jsem teda tenhle týden jsem seděl s jedním ředitelem za jakoby velký rodinný firmy český a on říkal, že mají teďka neziskovku a že chtějí jakoby měnit školství. A bavili jsme se o tom, jestli to je o tom jakoby měnit osnovy nebo měnit celý ten systém, tlačit lobovat na politiky. A já jsem říkal, že vlastně tohle běh na tak dlouhou trať, že je potřeba se ptát, co by bylo to nejjednodušší. A za mě je to prostě hodina týdně a jakoby vysoce zábavný core obsah, který vlastně by ty děcka bavil, ale zároveň by jim dával to, co jim ta škola nedává. Že by si podílel na tvorbě těch osnov. Jasně. Jako tak, já mám online kurzy dva a víceméně by se dal skupčit ten obsah, že jo? Prostě jenom by se změnilo, protože ten kurz konec prokrastinace je vlastně o motivaci, time managementu, to jsou přesně ty věci, které ty děcka taky potřebují, protože občas přednáším na středních školách a přednáším tam tu samou přednášku, co prostě přednáším ve firmách nebo pro veřejnost, protože prostě děcka od 14 už to chápu jako jednak jedný s 30 letýma nebo se 70 letýma. A co třeba vztahy? Neměl by se učit ve škole vztahy? Jo, myslím si, že jo. Myslím si, že dneska máme hodně studií právě ke vztahům, jakoby, jak se chovat tak, aby ty vztahy třeba fungovaly, jak na sobě pracovat a tak dále. A jedna dobrá přednáška, třeba na kterou je přednáška od Esther Perel, která má napsala dvě knížky nádherný, o vztazích, párová terapeutka americká. A ta jedna přednáška 18 minut, já ti dá do života o vztazích víc než prostě cokoliv jiného. Má 18 minut. A to si myslím, že je moderní vzdělávání, že nepotřebuješ jakoby 5 let, každý den hodinu něco, ne, stačí ti prostě velmi úzce
a kvalitně zpracovaný content, který ti posune daleko víc než... No, a ono, když říkáš 5 let hodinu, to je taky hodně o tom, že v té škole prostě se většina toho času prostě prosere, že jo? No, já jsem si čet pod lavicí, že jo, nebo no. Jenom člověk zíral a... jsem spal, třeba. Bral jsem hada, že jo, čtyřikrát na noky, že jo? To už byly telefony. Ne, to by se dobrý, ale tak na výšce už byly Nokia 3310. Já jsem měl 3210 a měl jsem už na Gimpu. Jo. A hrál jsem hada a vlastně jakoby... A to už byl ten, jak mohl projíždět stěnama, nebo ještě ten starý? Ten starý, ten bez stěn. Ale jako, vím si, že toho potenciálu, víš jo, jakože místo toho třeba, kdyby nám tam někdo pustil rozhovor s Ilonem Muskem. A tak ať už by se pouštělo cokoliv, tak já to vidím takhle, třeba když odučím studenta, tak dobře. Ale jako, já si to musím pochválit, s tu fontánkou, jako... Hele, já když odučím 20 hodin studenta, to znamená, rozložím to do 20 nebo 10 týdnů, ty lidi jsou z toho úplně v prdeli, kolik se toho naučí. Že jakoby ani si neuvědomujou, kolik se za nějaký čas dá naučit věcí, nebo třeba dostávám ty zprávy typu, ty vole! Za tři tvoje 15-vteřinové stories se naučím víc než prostě za týden angličtiny, jo. Takže je to hodně o té efektivitě toho stráveného času ve škole. Jo. No a bohužel jako, nemyslím si, že ta změna jde udělat rychle, systémově, protože víme, jak to, když nedokážeme postavit jedničku, což jakoby je docela jasný zadání. Rozkazněl jasně, prostě stavíš. A ani to neumíme, takže se nedělám iluzi, že bychom zvládli jakoby reformovat školství nějak výrazně, ale právě aspoň udělat nějaký jednu iniciativu, detail, který ale změní to víc než... A samozřejmě pak bude tlak těch studentů, že aby to měli víc hodin tohle typu a méně těch šitových, kde jim někdo píše na tabule, oni si to připisují a pak to zkouší a ty lidi si to nebo na to vůbec nic. Já si jenom do toho vložím to, že si pamatuju, že jsme byli hrozně nadšený, vždycky, když se stalo, a nestávalo se to často, jako třeba dětem v 9. třídě, že nám najednou nějaká hodina něco dala, jo. A bylo to pro nás hrozně takový, ty vole, to pustí, my jsme si něco dozvěděli. No, a já tak jako fakt nechci bysit, nechci bejt, že prostě narážím do toho často, jo. Protože mě to sere přirozeně, ale nechci jenom tady sdělovat negativní message. Okay. Ale chci tím říct, že ty děti se jako chtějí učit, jo. Jasně, že malí děti jsou zvídaví, že baví je poznávat svět, prostě baví se hrát s tím a pak jdou do té školy. A vlastně ta škola jim často přizabije to chce vzdělávat, protože vlastně tam je na ně ten tlak, známky, nebo na začátku puntičky, červený, černý, tak de facto oni mají vnitřní motivaci, ale mnoho studií, že vnitřní motivaci ti dokáže zabít vnější. Takže když bych tě nutil si hrát s nějakou hračkou, no tak ti to zkazuje tu chuť z toho hraní. A to vlastně dělají ty školy, že víceméně zabijou tu přirozenou chuť nás se vzdělávat. A pak člověk vyleze ze školy a spoustu lidí se nikdy nevzdělává. Naštěstí dneska jsou třeba portál mimo školu, které boží, jsou tam odkazy, kde se můžeš vzdělávat. Mimoškolu.cz, kde jsou tam odkazy právě na různý Udemy, TEDxy a tak dále. A myslím si, že to je budoucnost vzdělávání. Prostě přežít tu odpovědnost, že když si chceš něco naučit, tak se to nauč. Jo. Ale jako nečekej, že ti to někdo naučí. Respektive to všechno? Kluče do hlavy. Ale já furt si myslím, že ten rozhovor je fakt strašně super. Nemohu bych ho pak dát jako deep talk normálně do svého kanálu. Asi můžem, ale tím pádem bychom měli jít deep, bychom měli si dát ještě. Já myslím, že tak. Za první si mě s tobou hrozně dobře kecá a myslím si, že si vlastně můžeme tu cílovku tak trošku jako prolnout. Že můžeme zašérovat. My můžeme zašérovat. Já vím, že máš mým sledujících než já, takže jsem hele, jako víš co, o tom vzdělání, já to mám ještě spoustu, jo. Těch věcí, o kterých bych si chtěl povídat. A tenhle deep talk by mohlo být víc o tobě než o mě. Protože původně to tak jako i mělo být. Pokud dovolíš. Takže, když bychom, nebo takhle, chceš ještě, máš nějakou zavírací message o vzdělání? Já bych se totiž chtěl posunout dál, protože se chci bavit ještě třeba o Americe jo. Versus České republice okay. A tak. Jo. Okay. Tak k tomu vzdělávání podle mě ta hlavní message je prostě entertainment. Budoucnost je prostě way. Vzdělávat a bavit. Ty to děláš, já se o to pokouším, kovy se o to pokouší a evidentně to funguje, že pak to má ty views. Ta paní učitelka prostě, pokud není zábavná, tak to ty děti nebaví. Takže děti s ADHD, tím, že jsou jako neposední, tak to není tolik třeba problémy často těch dětí, ale paní učitelky je nemůže zaujímavou, že jo. Protože já jsem měl na přednášce 900 dětí, 900 prostě deváťáků, což jako na začátku všichni na mobilu, že jo.
a po 5 minutách takhle koukali. Mm. Nikdo nebyl na mobilu. A ty učitelky říkali, jak jsi to udělal. Mm. Tato, no, tak to by měli vědět, ne? No. Jako, neděláte to 30 let třeba, tak byste mohli umět, ne? Ale tak dobře, takže entertainment. Jo, souhlasím. Tak. Jakoby, víš co, ono, třeba i já jsem nad tím přemýšlel tak, že jsem chtěl jako něčím zaujmout. No a zaujmeš ve finále dvěma věcma, pokud těm lidem dáš... Ale já jsem myslel, pokud jim dáš něco, co potřebujou, a když jim pomůžeš vyřešit problém a pokud je pobavíš. A když uděláš tenhle ty dvě věci zároveň, tak to je prostě ultimátka. Jo. Ale jako, ty to děláš strašně dobře. Já tě fakt poslouchám v autě a mně prostě přijde, že já poslouchám ještě nějaký americký podcasty jako All Ears English, což je vlastně dvě Američanky, který vlastně, to poslouchám kvůli jednak americkému akcentu a kvůli těm culture reference, protože oni často tam používají prostě ty popisy, jako jak to chodí v dineru. Diner jsou vlastně taky ty typický americký hospody nebo takový vlastně non-stop, že se tam člověk dá snídaně a tohle. A oni tě jako rozeberou, jak to chodí v dineru a to vůbec vlastně člověk, když nežije v Americe, tak vůbec nechápe. Třeba jak se dolejvá kafe, že jo? Tak, přesně. A zajímavý je, ale že občas mě baví poslouchat jakoby český podcast v angličtině, protože to ti řekne zase, co ty Češi dělají blbě. Takže i třeba ten Broňa má jako super podcast. Tak počkej, protože my se teďka můžeme dostat rovnou krásnou transition, kterou jsem tím teď jakoby zabil, že jsem tě přerušil. Já to nekoukám. Who do you respect? Here. Who do you respect? Yeah, or who is worth listening? You know? Kdo za okay, jo. Tak. English or Czech? English. Já mám oblíbenou tři, co se naučil, idiom let's dig into it. Let's dig deep. A jednou jsem řekl let's dig into it. A tak ještě si jednou stalo, jsem říkal, že in Okinawa there are beautiful bitches. A ty amici jako... Those bitches. Se jako... A nic, to jenom tak jako, že takže let's dig into it. Dig into it. A díky za to, že jsi opravil výslovnost imposter syndrome. Jo, a když budeš v Americe, tak z toho Ačka dělají trochu A, z toho Očka dělají trochu Ačko, to si určitě všimnu, jo. Takže imposter, napůl A, napůl O, jo. No, okay. Je to strašně těžký vychytat, jo. Ten správný akcent. Ale ve finále na to se můžeš jako vysrat, protože přesně. Stejně nikdy nebudeš znít jako perfect ten. Nebudeš nikdy 10, no nebudeš žádný. Takže... A je to ještě o tom, že jako, že třeba v New York je hrozně mezinárodní, tak oni takhle odpouštěj, že tam máš ohromnou jakoby, čínskou komunitu, že ty Číňani sice jako v Chinatownu žijou celý život, ale vlastně jakoby anglicky úplně, já třeba chodím do Chinatownu v Holiči za 7 dolarů a ten Číňan prostě neumí anglicky a žije jakoby v New Yorku celý život, což je jako bizár. Takže ti vlastně odpustějí, že jako vyzníš trošku jak... Hele, Američani, ty jsou zrovna zvyklí ze všech nejvíc, protože prostě se to tam tak prolíná, že pak už je otázka, co je ta správná angličtina, jo? A to mě je jako sympatický, že vlastně právě ten podcast All Ears English má motto jakoby connection of perfection, což mě přijde jako daleko, že opravdu jako je úplně jedno, jestli to esko nebo ty řekneš nebo neřekneš, nebo jestli prostě řekneš family nebo family. Ale vlastně, že s tím člověkem si pokecáš, že máš nějaký vibe. Zase na druhou stranu učitel angličtiny musí mít co žrát, že jo? Takže... Tak. Není to jedno. Není je to skoro jedno. So, who do you respect? Who do you respect? In Czech Republic. So, z podcastu... Jak se jmenuje Broňa? Sobotka. Broňa Sobotka. Já jsem s ním dělal rozhovor, on ještě nevyšel. A je to velký frajer. A na YouTube občas mrknu na nějakou jeho lekci. Já myslím, že to dělá jako velmi dobře. Jinak než ty, zase úplně nejste. Takže na angličtinu tebe a jeho. Pak z takových těch jakoby, rozhovorů tak občas spouštím proti proudu. On mě hodně pomohl z detox na začátku. Že vlastně jakoby, mě pomohl všechno nastavit. Takže já mu vděčím za hodně moc to, že mě můj podcast funguje. Do you think podcasts are the future? Definitely. Like in the US, it's growing like exponentially. Like hell, yeah. And in Czech, we still like don't have that many subscribers. Like, but it's growing. Like, if I see the, and you have the same. Like, if you see the stats, you see it's growing. Like, now I have like. Almost 1,000 views daily, and it was like 200 in 1 year ago. So it's growing, and I think it's future because
like I love podcasts because you can like run and listen to them. It's effective. You can drive and listen to them, and you don't need the video part because like the message is delivered by the audio part. So I love them. And from the US, I listen to Daily. It's a podcast made by New York Times, and it's like 30 minutes every day, and they covered one important story. Like there was an episode about Brexit, and they really describe you like how it began, and like everything. Like last week there was an episode about Assange from WikiLeaks, and they really explained to you like everything from the beginning. And that's an amazing podcast if you want to be like in the global news. Daily is the best podcast for like really understand things. And then TED Radio Hour. That Radio Hour? TED, like TED. TED. TED? Yes, TED. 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 To je totiž to, že to říkáš, to, co říkáš ty, tak je TED. A to by se psalo jako T-A-T, a to znamená tetování, tak jsem z toho byl zmatený. All right. Yeah. So there should be a D sound at the end. TED. TED. No, it's not. It's still not right. And this is a tagline for no. But give me 30 seconds, okay? Okay. So this is very usual for Czech people because when you say, for example, the tree dub, you don't say dub, you say dub, right? Okay. So you change it. A my máme znělý a neznělý souhlásky. Okay. A ty, když bude znělá souhláska na konci slova, tak ji vždycky vyslovíš jako neznělou. To je normální. A proto, když je to ed, tak ty řekneš ted. S téčkem na konci, a ne s déčkem. Ale oni tam to déčko vysloví. Čili je velký rozdíl mezi slovem weed a weed. Right? So you wouldn't smoke weed. Right? It's a weed. So this is a TED. TED. Mm? Something like that. Getting closer. To je super, protože tohle je přesně ten detail, který člověk podle mě potřebuje slyšet. Já jsem měl nativa, který učil jakoby Brita, který se mnou chodil jednou týdně a třeba mě zase řekl, že Češi blbě říkají V na začátku, že třeba když máš jakoby values, vision, takže Češi říkají values, vision. A jenom tenhle detail prostě ti jakoby ten tu angličtinu jako dokáže katapultovat, takže... You're so correct, you couldn't be any more right. Takže TED. TED. Do you have any other examples of words? So many! White, wide. Right? Okay. Or, I don't know, shit, there are so many, but I can't remember any. And as you mentioned, the W sound versus the V sound at the beginning of this of a word changes so much. For example, if a bride has a veil or a whale on her head, right? So, or there are just so too many, you know? Or viper, wiper, stěrač, změ. I'm gonna go check that. Is it possible that it's kicking in the T and the accent? Yeah, and the combination together is great because the T has L-tannin that is a substance that is improving like your cognitive skills, and the tuon is doing the same. So all those two substances together are getting you very high and very positive. And I really think that this discussion is gonna be great. Like, after we finish, you should finish it again, and let's have some. You know, my problem is that I drink more than I should, and I was like, okay, so finally today is the day that I'm not gonna drink anything. But sorry for that. Didn't happen. Yeah, it's like my signature drink, like the Bioko, the green tea is my signature drink. Like my clients, I do a lot of consulting, like one-on-one. And my clients, the morning clients, are the happiest clients because I always ask them, like, do you want to tea with me? And they're like, okay. And after like 1 hour, they're like, oh, that was the best consulting session ever. And I'm like, okay, is it me or the tea? 80% the tea, so yeah, but it works. You know, I'm a coffee person because I get the quick buzz, the quick kick, you know? That tea is different, like, coffee is more, like, and the green tea is like gradual, that's the word.
Yeah. Okay, so you respect Bronya, and also you respect all the people that you have invited in your deep talks, of right? Of course, yeah. Man, Daniel Landa, that deep talk was a huge eye opener for me, because I, you know, I don't have the time to follow the news or anything, and I just saw Daniel being crazy, and I was like, okay, so he's gone mad, and then I listened to the podcast, to the talk, and whoa, it really opened my eyes. It really has, like, on YouTube it is like 80,000 views, on Facebook it is like 60,000, so altogether, and the podcast has a lot, so altogether like 200,000 views, so it's great. And Dan, he became my very close friend afterwards, because were you surprised about it? Or yeah, a lot, because the story is that I made a podcast with Kuba Horák. Uh-huh. I know that guy. Yeah, he's one of our eccentric members, and he told me, like, you should do a deep talk with Dan Landa. I was like, why? Like, I also thought, like, Dan is crazy, so, and he told me, no, really, do that. Mm-hmm. So I tried, so it was here, like, we recorded the podcast in here. And it was like one of the best podcasts ever. Like, it was eye-opening. And since then, we invited Dan to our big conference about leadership, and he had a like incredible presentation in there, and he got the best feedback from all. Is it public? Yeah, it's on my YouTube channel. Mm-hmm. So he's not 50, and like, I think that he has a lot of stories to tell. Uh-huh. Like he experienced the near-death experience. Uh-huh. He crashed his car into a tree. Uh-huh. And everything changed in his head. And like, that guy is very interesting. So, just you know, the transition that he has made as a human being, you know, as a person. Yeah. Is amazing itself without the messages he has to say. Right. So when I see his you know, check things like that when he was 20, I know that he was smart, but he was very different from right. Okay, if it's too strong, we can put more. No, I'm okay. I'm okay with strong. Okay. Yes. Okay. Cheers. Budeme moc tuka. Okay, tak se zase nikdy neslyšel. Ale asi budu kam tím mít. To je hrozný, jak to docvakne, víš? Ani nechceš. No, no. To je to thinking fast. A to se dávací angličtině, že jako tohle ti nedocvakne, že jo? Takový tyhle jste jako... Komu to nedocvaklo, buďte rádi, jste čistý duše. Ano. Protože kdo moc ťuká... Málo... Puká. Puká. Ne, dobrý, jdem o to. Hele, já jdu dál. Yeah. What pisses you off? Or who pisses you off? Like in Czech Republic, or... Let's do Czech